子单打亚军的是捷克选手玛丽布兹科娃。Runner-up of 2023 Jiangxi Open Singles from Czech Republic, Marie Bouzková. Marie Bouzková, jak mi teď píše maminka, dlouho několik let se mi neviděla brečet, takže to je něco hodně neobvyklého, co vidíme u Mary. Nevyužijete ve finále 3 matchboly, není se čemu divit. Pokud byste prohráli po jasném průběhu, určitě by ta vaše pozápasová reakce vypadala jinak. Laura Ceccarelli tedy předává květinu pro poraženou finalistku. He Tao Wang, tedy zástupce provincie Jiangxi, a talíř pro Marie. Marie, it's been an amazing week and we got several great matches from you and it's time to hear from you. Byl to skvělý týden od tebe a teď je čas něco slyšet od tebe. No. Yeah. I don't know if I'm able to talk. Nevím, jestli jsem připravena mluvit nebo schopna mluvit. First of all, congrats, Katka, for an amazing match. You know, you fought till the end. To finish the season like that, I guess is the definition of a tennis battle. So, you know, it hurts, but all, you know, congrats to you. 我想说，Katko, samozřejmě, mě to bolí, ale pro tebe velká gratulace. Skvěle takto uzavřít sezonu. Myslím si, že to finále přesně ukázalo, co to je bitva. For myself, you know, it's been a tough season, so I guess to finish like that, it's something that had to happen. But yeah, I'm just even so today, I'm grateful, you know, for the people that I have around and that support me every day. And yeah, it wasn't meant to be today, but yeah, no other way than just keep going and be stronger next year. And just want to thank you guys for your support this week. It's been really nice. I enjoyed it so much. And yeah, just have to keep going. And yeah, I'll be stronger. And thank you so much. 对于我来说，这一个赛季非常的不容易。Pro mě to byla hodně složitá sezona, hodně taková náročná. Je skvělé, jak jsem ji uzavřela a musím zase pracovat na sebe a být lepší, vrátit se silnější. The champion of 2023 Jiangxi Open Singles from Czech Republic. Vítězkou Kateřina Siniaková, vítězka Jiangxi Open 2023. 有请江西省体育局党组书记局长李小平先生。 S rukou pana Li Xiaopinga dostane květiny. Šéf, sekretář a ředitel Party Group, firma, která provozuje Jiangxi Sports, tento areál, kde se koná tento turnaj. A vítězná trofej s rukou Shikeo. The trophy will be presented by Mr. Shi Ke, the Vice Governor of Jiangxi Provincial People's Government. Pátá trofej Kateřiny Siniakové a my si vyslechněme také vítězný rozhovor. Katerina, the crowd is all yours. Go ahead. Well, I
think big thank you to the crowd because this final was amazing atmosphere. So thank you, thank you very much for watching. Děkuji vám všem, protože ta atmosféra od vás diváků byla skvělá. Also need to say congrats to Marie because it was really really tough match and I think it just really said that just one can win because it's not fair. No. So congratulations, you deserve better. So if you say you had hard season, next season will be better. Good luck. Jo, musím pogratulovat Marii za to, jak odehrála celý turnaj. Bohužel vyhrát může jenom jedna, což je trošku smutné. A říkala si, jak těžká byla sezona a věřím, že ta příští bude lepší. Those last 2 weeks were amazing. I didn't expect it, and I really enjoyed it. So thank you everyone who made this tournament possible, all sponsor and just everyone who did it. Big thank you for this. It's really amazing, and I hope to come back. Pro mě to byly naprosto úžasné 2 týdny, což jsem vůbec nečekal. A musím poděkovat všem, kteří se postarali o to, aby turnaj mohl být uspořádán a aby ten turnaj byl tak skvělý a věřím tomu, že se sem určitě vrátím. No, tak tady to bude trošku horší, protože jsem úplně dokonale neslyšel, co nám vypadl zvuk, ale poděkování Petrovi Huberovi za tu spolupráci, která nakonec přinesla 3 finále. Věřím tomu, že to pro Petra není úplně jednoduché. Někdy si říkám, že je na něj až Katka příliš tvrdá, jako na každého trenéra, ale holt je to hráčka nesmírně emotivní. A věřím tomu, že to, co kolikrát řekne během zápasu, tak ani není tak myšlené. Sedňáková tady triumfuje, známe, nechci říkat poslední českou vítězku v rámci aktuálního ročníku, jelikož na turnaji mistryň budeme mít hned 2 želízka v ohni. Ode mě je to vše, Libor Basík, vám děkuji moc krát za pozornost.